Recykles aneb příběhy lesních světů. To je název zážitkové expozice, kterou můžete nyní navštívit v Národním zemědělském muzeu v Praze. Přístupná je pouze s vypravěčem. Poselství té výstavy je schováno a zabaleno už vlastně v samotném názvu výstavy. Tady té výstavě předcházela výstava loňská, která se jmenovala Les, příběhy stromů a lidí. A vlastně pravdou je, že jsme recyklovali jak některý materiál, tak některé myšlenky z té výstavy. Vlastně dá se říct, že tento recyklas je volným pokračováním té loňské výstavy. Návštěvníci tak prožijí cestu lesními světy a dostanou se až k jádru a základu všech lesů. Recykles mluví vlastně i o tom, že les recykluje v rámci svého životního cyklu sám sebe. Mluvíme o zázraku, kdy z malinkatého semínka vyroste obrovský strom, který zase vydá ze sebe plody a vlastně život v lese pokračuje tímto způsobem dál a dál. Zážitek z výstavy umocňuje stará slovanská legenda, která provází celou expozici. Vypráví o tom, že kdysi na začátku naši planetu pokrývala jenom voda a první strom vyrostl na jediném místě. A byl to strom kouzelný, bájný, který kvetl mnoha květy, různorodými květy různých dalších stromů. A ty květy dali vlastně lesu a dali svému pokračování semínka. Teď se nacházíme v samostatném hnězdě výstavy, jako můžete vidět, a nad námi se nachází koruna. Taktěž tu máme různé možnosti, aby si děti zahrali s lesnými stavebnicami alebo pozreli kancelář lesníka, taktěž můžu nahlédnout do studní poznania. A jak zaujala výstava samotné návštěvníky? Líbí se nám tady, protože je to interaktivní, což je super. Že se s tím dá něco dělat. A co jsi dělala, co jsi vyzkoušela? Třeba tu rybu, jak klapala tou pusou. Je to hezky zpracovaný, tak je to takový interaktivnější, jakože o dost. Takový nezajímavý téma, udělaný zajímavě. Expozice Recykles bude v Národním zemědělském muzeu v Praze otevřena minimálně do poloviny roku 2017. Její tvůrci ale předpokládají, že bude podobně jako její předchůdkyně několikrát pro velký úspěch prodlužována a už dnes se připravuje její pokračování.